vezít jenom mistři Enduro série, ale my čajíci se tam posadíme. Ale našlápni se. Klidu. Je. Tak. Krásný. Ne, klidu, jeď trošku, jeď. Tak. A pěkně. Pohoda. Dobrý, přijdej se. Nazdar. Taky si myslíš, že patří k nám, ale... Jo. Dobrý, kluci. Jo. Nazdar. Klidně, jeď. Čus. No ty vole, ty. Jeď. Dobrý. Thank you.
se nám nevyšlo, vole. Vole, jsme vykolejil. Kurva. Já, pěkně. Den. Jeď. No je to takový prudší, ale dobrý. Pojď. Krásný Láďa, krásný. Krásný. Ty nenaučím, že ho to naučím, ale že nemůžu. Nenatáčíš ani hovno. Tak jenem, no. Pěkně, dalo to. Pojď, pohoda. Kde je hustý padák? No, protože mi to tady vyšlo, víš? Krásný. Mám se zase na půl litr dele.
foť mi výšku, ja vykrať do sedia. Foť mi výšku, ja vykrať do sedia. Foť mi výšku, ja vykrať do sedia. Vpredu. Teď. V klidu. Tak, v klidu. Tak, tam, to je ono, paráda. Já jsem to volal, ale jsem to šel zavolat. Ale bych vám šel zavolat. Это сипаться, ну.